Muž Uzi Commander, poměrně známý model, dělalo ho několik firm. United Cutlery, Colt. V současné době ho dává na trh Bad Blood a u Uzi končí, takže ho máme ve výprodeji, nebude asi dlouho dostupný. To takový mačeto nůž do pralesa. Trošku limitovaný tou nerezovkou, ze který je udělaná čepel. Myslím si, že tyhle nože by se měly dělat z uhlíkovky. Bez ohledu na přání zákazníků nebo touze po bezúdržbové čepeli, protože uhlíkovka je mnohem houževnatější než nerezovka, nebo většina, nedá se to takhle kvantifikovat. Pohodlný, jistý, pevný úchop a ta čepel je tak akorát na sekání a použitelná i na některé menší práce, i s tím něco ořežete. Najlonový pouzdro.